Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to video k mé mapě, kterou jsem postavil. Postavil jsem ji teda už před nějakým časem, ale ještě jsem se nedokopal k tomu to zveřejnit a tak dále, ale teď, když nejsou ty videa, tak jsem si řekl, ať máte aspoň něco, takže to tady dělám. A jinak teda tu mapu jsem začal stavět, když byly první buildy na Minecraft Pocket Edition 0.8.0, to znamená, že přibyly koleje, takže jsem dostal chuť postavit nějakou horskou dráhu nebo něco v tom smyslu. A potom jsem to tak stavěl, někdy už jsem se na to skoro vykašlal, ale potom jsem si řekl, že by bylo zase dobré to dodělat, tak jsem to různě dodělával a pak jsem to dokončil. No a teď vám to dávám k dispozici ke stažení, a abyste si to zahráli. Jinak mapa se jmenuje Experience on the Track, takže už z názvu vypovídá to, že to opravdu bude s těmi vozíčkami a na těch kolejích. Takže je to pouze je to vlastně horská dráha, když to tak řeknu, a nečekejte o to žádný velký příběh, ale já myslím, že byste se mohli byste si to zkusit projet a popřípadně mi napsat nějaké reakce k tomu. Já se to budu hodně rád. Takže to je asi všechno. A my si teď ukážeme, jak tuto mapu stáhnout a nainstalovat. K tomu, abyste si tuto mapu nainstalovali, tak budete potřebovat stránky minecraft.pi.cz.sk. Na této stránky vám dám odkaz do popisku videa. Ty si otevřete a kliknete na záložku mapy. Tak počkáme, než se to načte. A jsme tady. A tady si najdete mapu Experience on the Track. Na to kliknete. Tak a objeví se vám tady ta mapa. No a tady už máte napsaný žádný předpokládaný čas hraní a je tu i link na download. Takže ten link si skopírujete. Tak. A teď si to otevřete v prohlížeči. Tak, dáme přejít a počkáme opět, než se to načte. Je to link na Mediafire. Takže já jsem tam uploadnul a vy si to tam jenom stáhnete. Takže už se to načetlo. Kliknete tady na ten velký nápis Download. Tak a teď už to napsalo zahájeno stahování. Takže počkáte, než se mapa stáhne a potom si otevřete S-File Explorer, S-File Manager. Otevřeli jsme si S-File Explorer, S-File Manager, ale klidně vám postačí nějaký jiný procházeč souborů, nějaká jiná aplikace, která takto umí zobrazit ty složky a umí procházet těmi soubory. Já nejradši používám tady tento, takže s tím vám to budu ukazovat. Najdeme si složku Download a tady máme mapu, která se nám stáhla. Je v souboru zip, takže si to extrahujeme, aby jsme to měli v normální složce. Tak. To tady extrahovalo a my tady máme tuto složku tady s těmito soubory. Takže tady tu složku s těmi soubory si skopírujeme. Tak, ono se to teď nějak... Dobře, chránce, to se můžeme podívat tady. A teď se vrátíme zpátky úplně tady do té SD karty nebo do zařízení a teď klikneme na složku Games a teď na com.mojang a teď na Minecraft. Tak a teď si tady tu mapu vložíme. Tak snad to zase nebude trvat moc dlouho. Je, to mělo by to být. Tak, teď se to skopírovalo a my si můžeme otevřít Minecraft Pocket Edition. Teď jsme si otevřeli Minecraft Pocket Edition a měli bychom mít hotovo. A teď, když kliknu na Words,
Tak už tady máme experience on the track. Takže máme hotovo, já se na to ještě podívám. Ano, je to ono. Takže teď už máte i návod, jak si to stáhnout a už si to můžete zahrát. Takže to by bylo asi všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli se vám video líbilo, tak můžete napsat nějaký komentář, můžete dát palec nahoru, nebo pokud mě ještě máte, tak dát odběr. No a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau čau.